točím to. Teď je jedovatý had. Kurně. Škrtič. A teď svůj kořist oťuchává, nebo ji olizuje, já nevím. Je to No a teď už papa žere hlavičku. Bere hlavičku a teď to pustila. Tak. Teď si očuchává zás nebo olízává. Nebuď v záběru. A pak to dám na YouTube. Budu slavnej. Utíká ti had, machtale. Dobrý den. Tak. A už jde do ní, už ji kroutí. Chce to spapat, ale má na tom moc malinkou pusinku. Když má vysavovací konto. To je takhle zatím, na tou agamu. Ne, ve špatný poloze. Je ve špatný poloze. To je někdo japonskou? Já? Tak mi ji polož sem. Já si vezmu japonskou. Tak pojď sem japonskou. Tak. Ale teď si asi odpočívá. A teď zase žere dál. No, možná i 30, když je takhle špatný poloze, tak to možná bude trvat i víc. Teď nevím, jak se to jmenuje, ale takový malinkatý prasátko v Japonsku. Jo, tak to nevím. Hele, kdo to je na... Jo, to není náš. Tady to sečí. Tak kapibaru sežere krajtel, to obrovská, sežere až za 3 hodiny. Ale Elinka, ta nepatří mezi včáře. Za 3 hodiny. Nějaká Tak. krajtem to sežerají člověka. A tady syčí, tady asi funí had a já. Tím díl to trvá to strávit. A tamhle, hele, Vilíka, zavolej Vilíka. Tak. To chce škrtit člověk, aby ne... Vilíku! Vilíku! Ale zase ti nějak utíká. On ho právě že lehce uvidí toho hada, protože je strašně velký, asi tak 1 metr nebo 2, takže to lehce uvidí. No tak 1,5 metru. Ale to nebo 15 km, ale se váží 10 nebo... A koušou tím bodě. Je? Hele, kdo tady hlídá toho hada? Jo. Ani hada neuhlídáš, Ondro. Já ho uhlídám, ale teď už to žere. Už je vzala hlavu. Pak až budu doma, tak to dám na YouTube a budu slavnej. Já už tam mám 2 videa. Tady to bude 3. video. No a co to máš za video? Furt to nejde, jo? Je právě že v blbý poloze. No já asi udělám konec a pak to dám na YouTube. Yes. No. To už to vzal dobře, ale. No teď. To tráví to třeba hodinu. Ale teď to nesmí právě že vzdát. Ale nech to na příště, dneska už je stejně 5 hodin. A co? A nemáme stejně stromovky. Co to je za hada? To je ta zmije. Zmije. Užovka ta japonská. Zmije. Nevadí. Užovka je japonská. Já si ji vezmu, když ji ne, neber. Já to tady natáčím, ale už je poblíž nohou. Ani na to nemím. Kde? A konec. A tady to je, ale teď se zase hýbe. Já to neukončím, dokud
Ve spolek nebudete někdo za mě točit? Co? No tady. Tak když jsi youtuber, tak to musíš točit sám, ne? No já si chci kouknout na vajíčko. To byla asi želva, ne? A to bylo stejně prasklý, to byl ptačí. Tam nic nebylo vidět, jenom skořápka. Ale teď už se blíží, já radši ustupuju dál. Jenom úplný mládě, to neměl ani 20 centiáků. A horský okolka. Jo, horskýho, modrýho. Na co ty, nemáš ho na poslední. Já jsem zkoušel chytit, asi 4krát to. A pak byl horský, modrý. U toho betonu, jak tam je,